sakra, tohle moderní technologie. Já ani mapu to nemá. Sakra, kde jsem, tyjo? Strach. Ach jo, doufám, že dorazím. Ty vado. Tady ta technologie, to je fakt úžasný. To je úžasný. A kam teď to půjdu, jo? Ale můžu jít na hrádek, k rybníčku. A půjdu na hrad. Tak jdeme na hrad. Ano, babi? Tě babi vůbec neslyším. Babi, ztrácí se mi. Babi, to si hraje tady zle. Babi. Babička. Ano, babi? No jasně, teď už to šlape pořádně. Počkej, já udělám videohovor, aby se se viděli. No koukáš, babi, co? Selfie, no. Ale babi, já už musím jít, jo, už mě volají. Tak ahoj. Sakra, žádná vesnice. To je špatný, tyjo. Kolik mi to jede? Já ani nevím, kde to jsem. Žádná vesnice. Já už běžím. Tyjo, tady ty aplikace, to je super, tyjo. Přesně nevím, kde jsem normálně. Kde to jsem, sakra? Ve Šluknovském někde škryte. Jo, tamhle je 100 metrů vesnice. Jo, zastávka super, za 10 minut mi to jede. Marťas, pošli mi tu včerejší písničku, jak jsi si ji pouštěl. Tak jo, zapis si ale Bluetooth.